A vy, máš to těžkou soupeřku, a i těžké je publikum, pojď do toho, jdeme na to. Musíš se vytvářit tak, že tři... Ale kdo to říká, jenom jedničkáři. Tak prejme, nějaká hudba special, tak uvidíme. Každopádně se tohle nebudete a fakt tě podpořte, je to samotný finále, pak už leskat, nebudete muset, takže si kněm. Podrvejte ruce. Tři, dva, jedna, jdeme na to. Tak to se dozvíme později.